podíváte do sortimentu odrůd, které jsou registrovány a do prodeje osiv, tak zjistíte, že nám ty linie stále ubývají a teď už jsou zhruba na nějakých asi 12%. Zbytek připadá na hybridní odrůdy. Nicméně nebude to úplně vždy pravda, že by ty hybridy nám zvítězily jako třeba u kukuřic, protože když se třeba podíváte do sousedního Německa, kde ty hybridy vlastně začaly a začaly se ve velkém pěstovat, tak stále Němci pěstují nějakých 10-12% linií. Jinak pokud se jedná o nejpěstovanější odrůdy, tak tady v České republice se na první místo dostala odrůda DK Explicit, ona vlastně byla už v tom loňském roce, pak je to odrůda Arsenal, Marathon, Sherpa. To jsou nejpěstovanější odrůdy České republiky. Pokud bychom se podívali za hranice na Slovensko, tak tam ty